bylo zařezaný ty pasy nad krkem jak piče. Si nasmrky. Zkusím přilepit ty díry, ty pičo, tady bylo prachu jak totálně. Pičo. Totálně. Když jsem ti to kurva říkal, vem to Amerikem, nebyl šťas. Nebyl čas. Co to je salát, vole? No, konečně. ...150 horizont, full 50 pravá, dva dlouhá moc. Mhm. Co to je pravá, dva dlouhá moc? Je dlouhá, to je tam, jo. Jako tak. Ne, doleva, doprava, ne? Ne, tak. Pravá, dva dlouhá moc. No, ale tam pojď. Já vím, pičo. 10. 10. To mám říkat kurva já, vole. No tak, vole, začni něco říkat, vole. Dobrý, zkusím to. 5, 4, 3, 2, 1. 80. Brz. Sorry. 150. Horizont full. 50 pravá, dva dlouhá moc. Jo, máš pravdu, je to tak. Ne, asi. Pravá, dva dlouhá moc. Zkusím ty brzdy. Jo, zkusí, zkusí. A bude pravá dva dlouhá moc, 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 a jo, ano, a teď jsme 80 brzda levá, 6 za bordel, tam, klepni si uvlady, komfort. Se přetočit. Pěkně, pěkně, retarder zleva, za, už jak pičus. Já vím, 50, pravá 3, dolebí 3 úzka. O pičo to klouže. Jak piča, že? Chytí se. 50 pravá, dva dlouhá, nekat. Pravá, dva dlouhá, nekat. Klouže, že? Jak pičus, jedu fakt. Nekat. A 30 pravá, dva utáhne, pravá, dva utáhne. Pozor, ty pičo, pozor, ty pičo. Buď v klidu. Jo, však kůru, já už jsem to, vůbec to nemá přilnavost. 30, 100, levá dvě, levá dvě, levá dvě, levá dvě, pozor. Hej, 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 kolu, levá to dvě. Nepojedu tak, jak... Ne, však v klidu, 50 pravá, jedna, horizont full, 50, horizont full. 50, horizont levá 1, pičo. Levá 2, promiň, levá 2 je to, 50, levá 1, 150, 150, pravá 2 dlouhá, možná klouže, ta klouže, kámo, kurevský bez tak, nebo taky ne, že? Ukaž. 50, držu, pravá 1, 80, horizont, brzda levá 2, kat, horizont, brzda levá 2, kat. Pičo, tady jsou ty tvoje oblíbeny. Ano. 100 brzda, horizont levá 2, 100, horizont brzda levá 2, kat, levá 2, kat, držu, držím, pravá 1, 50 brzda retarder, zprava za balík, pozor, já nechci skončit v mostě, ale asi nevím, dobrý, 50 pravá 1 do levý 3, kat, pravá 1 do levý 3, kat, zase to tady drží, katni si ju pěkně, levá 3, kat, pěkně, pravá 3 bordel nekat dlouhá, pravá 3 bordel nekat dlouhá, katní kurvu, přesně, dobrý je to, levá 2 dlouhá, hop, 30, levá 2 dlouhá, 30 horizont, pravá 3 kurva dlouhá, taková pizdická, katní, tak, pěkně chytně, dobrý, jeď, nevím, trošku, co tady je, jo, levá 3, jako... levá 3, do levé 3, do levé 3, pozor, nekat, chytni ju, chytni ju. Pravá 2 open, drž. 50, levá 2 držíš, jo, tu držíš, držíš ju, držíš ju.
200 pravá a 5 na hlavní? Tady to je to. 200 pravá a 2 na hlavní? Ne, tady pěkně na diciu. To jsem. Jo, sorry. Levá 2. Do pravé 2, 3 dlouhé, open. Pravé 2 a 3. Open, dobrý. To je ta trojka. To je ta trojka, vole, tak do levý 1, horizont středem. Pravá 2 dlouhá. Pičo, horizont středem, tak to nemáme, vole. Horizont středem, pravá 2 a pozor. Pravá 2 dlouhá, 30, brzda retarder zleva. Levá 1 přes horizont držíš. 150 horizont full. 150 horizont full, 80. Za horizontem 80, levá 2 dlouhá, 80, levá 2 dlouhá, do levé 3, bordel. Ty piču. Fleky, Vlady, fleky, vidím, levá 2, do levý 3. Zkus, uvidíš, jo, držíš. 50, pravá 2, nekat, betonky. Tady to držíš, že? Ukáž, no. No, oni to je pičo. Levá 3, ne, nedržím moc, nekat. Ale já bych ukat. Pravá 3, nekat, pozor, beton. Brzdím, mokrý jak pičus. 50, horizont pravá 1. Do levý 2, 80, držíš? Držím. Levá 3, bordel. Tady nepoletíme jak špinský. Levá, nadpíš se doleva. Však v pohodě. Pravá 2 dlouhá, pošlu tam. Pravá 2 dlouhá. 30, levá 6 nahoru. Pošlu tam pěkně tady. A rovně vyšlu, tak pěkně. Kámo, lepší to by nemohlo. To? Lepší to by nemohlo. Však v pohodě, bo. Vůbec ten práci kopne. 30, pravá 2. Do pravý 2, bordel, piče, zase nevím, kde jsou. Levá 3, jo, pravá 30, pravá 2. Do pravý 2, bordel. Do levé 3. Už grip. Je to nejde. Levá 3, 50, levá 3, přes horizont. Levá 3, přes horizont. 50, brzda, pravá 3. Brzda, pravá 3. Brzda, pravá 3. Pošli ho tam. 100. Horizont pravá 2, hned levá 6, pozor, ty křičničky, víš, jak to je tam důle. Vím, tady jsem malem vyletěl pick-up. Na pízdu, no, tak píčovárna, ta tě zachrání, že? Tato tady všecko, vole, odjezdila, víš, levá 6, dolů klouže. Kloužadně. 30, pravá 2 dlouhá, až 4, nekatuj. Do levé 3. Do levé 3, full. 30, pravá 2. Do levý 2, 100, puš, dávaj, 100, brzda retarder zleva, vidíš ho, hej, hrubý, fleky, tož, vole, tvoje flíčky, vole, 50, pravá 2, 100, levá 2, do pravý 2, 100, levá 2, no. Do pravý 2, jo, je to tady klepni, brzdi, katni, 85, čo jedna, dobrý, je to Vlady, máš ho, levá 3, levá 3, do pravý 2, do levý 2 držíš a 80 držíš, horizont. Co je za ním, vole? 80, brzda levá 2, 80 je tam až. Klouže, nebrzdíme. Dobrý, všim si, to je chvalitebný, levá 2, 100, levá 1, do pravý 2, 3, levá 1, do pravý 2, 3, levá 1, do pravý 2, 3 a 30, brzda retarder. Pravá 3. Pravá 2, 3, 30, brzda retarder. Nic žádné, jeď doleva. Co je, pičo? 150, pravá 3. Co to, pičo, je? Nevím. 150, pravá 3. 30, horizont, zleva, 50, brzda retarder. 50, brzda retarder, zleva. Co je? Nic dobrý, nestíháš. Já to co řekl, že já začínám vnímat, víš, jak... Já ti rozumím, ale vole, pičo, tak vole, tak stolí hoven, kdo to tam psal, vole. No, to byl nějaký pičo. 200, brzda, levá, 6, kosa. 200 brzda levá 6 kosa. Do toho bordelu? Jo, já tě nechci zahltit hovnama, víš? Kotel. No tak. Akorát ty pak moc přemýšlíš, co mi máš říkat, víš? Kotlík. Tak bordel úsek, Vlady. Tak se to nemůže jít, ne? Přeskoč to, všecko to přeskoč, pičo. 30 pravá 1, pravá 2 nekat. Pravá 1. Nekat, 80 levá 2, 3 zkus. Brzda levá 2, 3 zkus. 30, fakt pičo, bordel, jo? Levá 1, 2. 30, brzda, pravá 4, levá 1, 2. Co je tady 4? Pravá 4, levá 1, 2. Levá 1, 2. Pravá 4 bude, pravá 4, pičo. Tady je, vole, pičo.
4, Kadmot, promiň, 50, drž se vpravo, levá jedna přes horizont, ty pičo, 30, pravá 2, levá 4, ty kreténe, vole. 80, levá 1, do levý 2, a brzda pravá 4 bude, brzda pravá 4, levá 2, pravá 4, ty pičo, to je, nebaví tady. No, pravá 4. Mám pocit, že přicházím o posilovač. 80. Pravá 4 tady na mostek, pravá 5 a kostky. Jo, kostky užiješ. Fuj, to je hovno. Ha! 100. Levá 2, hned levá 6. Tak kluže, kokos. 100, levá 2, hned levá 6. Tady nejsou kostky. Pěkně jedničička, puliču. 30, pravá 1, 50, levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá, do pravý 3 bordel. Je tam klepej, krásně. To drží, nedrží. Pravá 1, 100, levá 2 úzká. Držíš ju? Držím ju. 150, pravá 3 kopne, Vlady. Jajajaj. Pravá 3 kopne. 80, brzda pravá 5. Kde to je? 80, brzda. Pardon, kloužená spojka. Dobrý, mluv. Vůbec nejste, vím, kde jsou, kámo. Dobrý, díky, já dlouč. Levá 2 úzká, 150. Pravá 3 kopne. Piču. Já nevím, kde jsou. Promiň, Vlady. Levá 3. Teďka bude pravá 5 nebo pravá 4. Za kapli? Pičo, kde jsou? Já jsem to přetočil. Promiň, pravá 3 kopne. Nevím, jsou slepej. Teďka bude. Levá 6 za kapli. Ne. Promiň. Dobrý, chvílečku, hledej. Pravá. Levá 3. Nekat. Open. Já jsem přetočil stránky, kámo, úplně kurevsky, vole. Podle čeho se chytne? Nechytnu, vole, já jsem přetočil. Pojď, pravá 3. Open. Jo, tady držíš, já pojedu, držíš. Tady máš ty oči nebo něco? Já vím, tady levá 2, pičo. Nekat, pičo, kámo, jsou úplně v piči, nevím, vole. Rovně jeď. Vidím, ne, vole, jim. Sorry, bráško, kámo, tohle, toto už nena, ukáž. Dobrý, držíš? Držím to. Jaká plý, pičo, co to? Tady nevím, co je, bo tady bude balík někde. Promiň, prava 6, hlavní 80, na most, pičo, kde jsou? Nevadí, pravá 2 před tady, to nevím, levá 6 úzká. Drž to kurvu, drž to kurvu. Tady je levá 6, kámo. Jo, levá 6 nevidím. Levá 6 úzká? Nevím, ukáž, to by mohlo být, ale nevím, zkus dikovat. Drž tu kurdu, kurvu, horizont, do pravý 5, to asi těžko, pičo. To nebude, to ne, no. Pravá 1 vidíš, 100, levá 1, 100, levá 2, vůbec, kámo, nechytám se ani píču. Levá 1, vůbec nevím, tady je ta, ona je kosná. Kurva! Hej, chytíš se dole, vole! Jo, zkusím, Vlady, ukáž. Tady... Zase hadica v piči. Jo? Průser dlouhá, nekat, pravá 2, 4, ukáž, ne, levá 6 dolů klouže. No, to je ono, ukáž, to je. Ale nevím, kde to je, pravá, kurva, ale kde to je? Levá 6 dolů klouže. To bude ona, možná, nevím. 30 pravá 2 bordel, ne, pravá 2. Ne, to není ona. Sloup, ten bod, nemáme napsaný. Mám ho někde znes. Pozor, tady je kosa pravá. Dobrý, ty jsi frajer, pičo. Pravá bordel, usek, ty pičo, už vím, kde jsou. Nespí, pičo. Co? Nespí, kurva. Nespím, pičo. My už nejedem do piče. Už to netlačí. Pravá 3 na most. Piče. Jo, promiň. Na hlavní 80 pravá zadrž, hned retardazová. 50 levá 1. Na most, no? Ano, pravá 3 na most. Do levý 2 open. Ale klouže fleky. 50 pravá 2 nevadí. Do levý 2 drž. Už jsou tady, vale. Levý 2 drž. 80 pravá 2 přes horizont. 50. Pravá 2 přes horizont držíš. 50 pravá 2 dlouhá. Dlouhá. Katni. 80 brzda levá 5. Zprava dobrý. Se podíval zale. Pičo jedna, vole. 150 levá 2. Do pravý 1, do levý 2. Hržem držíš. Zkusíš, uvidíš. Pravá 1, do levý 2. Dali jsme tam malo hadit. 100, pravá 2 přes horizont,
To už je na tobě, co s ní uděláš. Co je za ním? 80, levá 6. Jo, drž. Levá 6 úzká, jo. Drž tu kurvu, horizont, brzda, horizont, pravá 5 až nahoře. Jak malou hladici jako? Málo izolepy jsme tam dali. Aha. Vydržela to nejhorší, pičo. Asi jo. Horizont, brzda, pravá 5. Tady nevíme, kde je. Tady hned. Bude, ano, za tím, přesně. 50 pravá 1, do pravý 2, ale tlačí to aspoň barík. Tlačí, já vidím, jak to hulí, vole. Pravá 2, 100 horizont full. Pravá 2, 100 horizont full. Stop, levá 1, 100, levá 2 brzda, levá 2, 2, 3 držu. Levá 2, 3, 4, tam vzadu až. Levá 2, čo nevím, vole, klepí mi, nebo neser na ňu. Levá 2, 3, 4, bordel, levá 2, 3, 4, katni. Přesně, přesně, z 50 cíl. Žabko. Dokonce to máme natočený.